Ahoj, já vás všechny zdravím a tohle je poslední hra do mého proma do bronzu 1. Momentálně jsem v bronzu 2 a mám 96 LP a jestli se mi to podaří vyhrát proti Fioře, teď jsem se dozvěděl, tak budu opravdu rád a budu v promu. Určitě dám do popisku videa můj stream účet a přečtěte si všechny ty texty, co vám tady jezdí. Nebudu to zdlouhavě vyprávět, je to tam všechno napsáno. Doufám, že Maokai ví, jak hrát s teleportem, ví, jak gangovat a ví, kdy gangovat. Protože to je opravdu důležité pro junglery, zvláště v rankerech. Shyvana nebude problém, když pojedu můj build, ale ta Fiora, ta bude bolet skutečně velice hodně. Hlavně od levelu 6 nemám žádné itemy nebo spely k dispozici, jak ji vykantrovat. Třeba kdybych byl eko, je to jednoduché, zmáčknu ultimátní schopnost a jsem suchu. Nebo kdybych byl AP, koupím si zoňu a je to super, ale takhle bude to opravdu velice obtížné. No a hra nám začala. Takže ještě jedno zopakuji, v popisku videa bude odkaz na můj stream účet, kde streamuju pravidelně a mám už tam 30 followerů, 500 celkových zhlédnutí a doufám, že právě i ty se přidáš mezi těch 30 followerů a podpoříš mě. Takže, dneska možná uvidíte má nahá ramena, je to tím, že nechci mít tričko u toho, když natáčím, protože je celkem vedro a uvidíme teda, jak dopadne celá ta hra. Já jsem přišel na úplně luxusní build, viděl jsem s tím Jarvana a bylo to úplně, to byl damage jak prase a šlo o to, že měl boty na Magic Resist, Hydru, Black Cleaver, tohle ten chřtán, Last Whisper a ještě Bloodthirster. Nešlo ho zabít, ne. Skutečně on prostě si dal kvadruplně jednoduše 4v1. Zabil midlanera, AD carry prostě. My jsme byli totálně v prdeli, my jsme si ani neprdli. Fiora AFK, asi bych to neměl říkat, ale jelikož mi jde o promo, tak pěkné. Jinak v normálkách si samozřejmě vždycky rád zahraju proti enemy hráčům. A rozhodl jsem se, že natočím nějaké video ohledně cvičení, ne, že bych tam říkal, že budu jak se cvičit a tak podobně. A rozhodl jsem se, že udělám takovou soutěž sám pro sebe, že prostě budu cvičit já. A po měsíci nebo takhle udělám rozdíl a bude to takové to první video, jakože rozhodl jsem se pro cvičení, protože a tak, jak to dělá spoustu těch, co začínají cvičit. No a jsem zvědavý teda, jestli fakt je AFK, nebo teda, jestli je AFK na celou hru, nebo jenom na nějaký krátký okamžik, třeba na 2 minuty. I když to ve hře dokáže udělat hodně. No co je škoda, že když někdo přijde, potom se AFK, tak mu rychleji dobývají zkušenosti. Je to dobré, když jste AFK vy, ale když máte AFK enemyho, tak by klidně... Už tady přišla. No, už je level 2, nevím. A mám ho, výborně. Má 0 farmy, zatímco já mám pořádnou nálož farmičky. To jsou docela zajímavé pozici pro pushování. Nebo teda ne pro pushování, ale pro takový pěkný freeze.
rozhodně nechci dostat Turetu, hit od Turety, protože to by mě asi zabolelo. Jinak uvažoval jsem, že bych udělal takové video, kde by hrála lolko moje mamka. Nechápu, z čeho bere ty vole. Fakt, nedokážu to pochopit. A pět, že Eka by měli nerfnout, jo, jasně, to je určitě jediný čep, kterého by měli nerfnout. What the fuck, my heel, oh my god. Já si počkám, až bude bez money. Prosím, žij. To mi prostě řekněte, co to bere, ty vole. Že bys mohl třeba aspoň kvaknout nebo něco, víš, jako. Co to tak běžně dělá? Třeba pingnout, že tam přijdeš nebo tak. To znám strašný, ty vole, strach. Ježišmarja. Proč já musím být proti Fioře? Proč já? Je, urf. Fuck. Vole, to už mi fakt řekněte, co to je, ale... Brdemžak hovado, není možné. Nechápu, co to banu, proč nebanu Fioru. Nebudu to řešit. Nebo že nechoď do ní, ty vole. Jinak dneska... Ne, vždycky, když se mi nedaří, tak mám takovou divnou náladu. Takovou, jako že bych něco rozmátil. Třeba Fioře hlavu. To je 20, thank you, million jungle. LOL. Oni jsou jako vážně surrender, jo? No výborně, pušneme Turetu a... můžu jít na další liney. Budeme mít dva junglery v podstatě, protože... Jdi do... Pojď ty svinucho!
Jinak ta zpráva, co jsem teďka napsal, měla být jakože stupid Fiora. To není možné s tvojí ultinou debilní, vole. Od začátku má damage jak hovado. Já se můžu jít zahrabat s tímhle, ty vole. Jinak stream, nevím kdy bude stream, protože já to mám pokaždé jinak podle tačkový šichty, takže... Tady jdu na ten bot, protože ta Fiora fakt je úplně na hovno champ. Když jsem za ní hrál já, tak jste sami viděli, že... Prostě... Já jsem nebral damage, já jsem ho nedokázal dilnout. Ani za hovno. Pojď sem, ty bukvo! Něco. Drž hubu, ty buzno. Ne, pušneme tu turetu nejdříve. No, nice job, a co, jako mám se posrat, že jste 5-2. Máte Fioru, mi ne. Pořád bude brečet jak kokot. Fuck you! Death drop, please. Ok, tak se defnu sám. Death drop, please. Ok, nevadí, pojď. A co tam? Farmita, pinda. Ne, ne, nechoď. To snad ne. Ne, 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 ne. A to někde bude ta fundra. Cítím to v holi. Tohle je moje, pardon, ty jsi level 9 a... Máš lepší z gore než já. Lol. Lol. Taková pinda. Jsem na teďka risotu, mám pocit, že se mi nějak slepila huba. No tak pojď, ne ty, pindo. No, ale bezva to. Se teďka trefila jak nikda. Co? Ty už mi pokus s tím damagem, ty vole. Jdi do prdele, nebo tě prásknu přes hlavu. Jakože jsi AFK. Oh, this damage, vole. Proč to chce víc akce? To chce víc akce. To nasere, se láví, le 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 le. La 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 la.
si nějaké speedy. A vypadá takhle. Jinak, když přijete na stream, uvidíte mé imitace nějakých těch slavnějších osobnostek nebo sraček, jako je Hitpoint. Jo, o tom jsem chtěl mluvit už v mnoha streamech, ale nikdy jsem se k tomu nedostal. Je vždycky strašně vtipné, jak jedete na hry a teďka tam vidíte sekci League of Legends. Ale co se nestane? Tomu byste neuvěřili. Když najdete na sekci League of Legends, jo? Ne. Tak tam uvidíte typka, co má prostě o jednoho viewera více než vy. A hraje CSGO. Takže on vám vlastně vychoukne místo. No, tak jsi mě zabil asi, dobrá. A on vám vlastně vychoukne místo, kde byste mohli být vy, to nechápu. Nebo typek hraje Hearthstone, ne? Prostě se chci třeba CSGO a tak podobně. A taky nevím, proč se lidé dívají na Hitpoint.cz, prostě oni tam vždycky mají 1300 sledovatelů. A nevím, oni prostě zapnou rankedy, sednou si do křesla, každý má mikrofon a sluchátka, a jenom komentují to, co hrajou nějací druzí borci v Diamondu, Challengeru, nevím, prostě v těch sračkách, jo. A tak no. Jo, v pohodičky, Katarina je fidlák prase. Lol. Pojďte, dejte mi SO, protože... LOL. Oh, pojď sem, vole. Ty krávo. Hned jsem si nahrala skore, vy svináci. Ty krávo, kvadra. Jo, jinak zapomněl jsem ukázat mého maskota, který je ve všech streamech. Je to tady ten malý medvídek z Alberta za 31 korun. Je to prostě borec a přinesl mi zatím pokaždé štěstí. So clap. We fucking up. So clap. So clap. Yeah. Whoa. Everybody, I move. Down, shameno. Come nacho. You to be. Bam, shake it. It's a dance thing. You see me? Somewhere it just bounce on. Yeah. Butch. Ty svino jedna, vole, jedno kvečko zde chlabí. Hovado jedno, ty vole. No. Perfect mouth guy. Lol. Katarina sice pušuje, to je pěkné, jo. A teď jsme to klidně mohli pušnout. Katakomb, vole. Je tam double killáš.
Co? Krov, radši dám, vole, dává mi pořád důče, svý, 9-3 leze. LOL. Katarina, pojď sem. Oh, shit. Look ilt Shibana. Asi budu muset postavit nějaký shit. Pěkná. Everybody move, and everybody shake. Everybody dance now. Pěkná práce, pěkná. Pojď, Katari, zlatá plína. Fucker, bastards, report. Jedinou turetu. Výborné na to. A hry, která to neumí. Nice. Ne, jdi do prdele. To je normální buzerant. Vole, typický bazík prostě. Nějaká rychlá svinuka. Co teďka bude hrát? Ty. Pa-da-pa-pa-pa-pa. Because I'm happy. Happy. Yeah. Koupit ten svinský item. Thorn mail. Potřebuji to proti té svině. Oni jako všechny zabili? Vezme. Focus Fiora, vole. Jako nemohli přijít dříve? Pojď, kam zdráš, vole, ty krávo. Úplná retardovaná pinda. No dělej už, ale... Ona prostě mohla zabít úplně všechny, a ne? No, to mohla zabít už taky dám. Retardovaná Leona, no.
zabiješ nebo co? No moje kráva. Prosím, to nepotahá, nikdy by se všichni posrali. Já tam klidně huknu do toho teamfightu, ale musím vědět. Jo, což nut. Všichni si mutnu, tak to dělám vždycky. To víš, že jo, ale zítra mě možná, kde budeš tak. A už fakt zdechni, já to myslím naprosto vážně. Co to bylo za damage? No, zdechni, zabije všechny. Do... Výborná práce, výborná. Vol. Pojďte už, pojďte, to prostě musíme už pušnout ten inhibitor. Dělej. No, jedno chvěčko stačí, ne na to. To už pušnete. Já zdrhám. Výborná práce. Konečně udělal něco pořádného. So unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code, it's not about the salary. Hlavně tu stůj, ty vole, ať víme, že děláme, ať ví, že děláme draka. Výborná práce. To mi vždycky opět dorazí. Ne, kam se zase ženeš, teď nebereš ani hovno. Aha. To je tak na hovno. No, to už mi to jedno, že? Mám, co jsem chtěl, double kill mám. Ta pinda mě sice zabila, ale to je v pohodě. Tak, teď si koupím Black Cleaver. A poslední item bude... LOL, to je jejich báze. Celkem nepříjemné mít tak zničenou bázi. Myslím, že tohle je mé první video, kde mám overlay. Jinak kdyby vás zajímalo, jak se dělá overlay, napište mi. A myslím si, že to nikoho zajímat nebude, protože málo lidí natáčí z těch, co se na mě dívají. A když už někdo natáčí, tak určitě ví, jak se dělá overlay. Je to jednoduché, stačí si najít overlay League of Legends, dát si to do OBS-ka a máte to. Ah, fuck. Luck, fuck, yeah. Ale ta šivana není nějak jako... Carry of their team. Pozor, přišla pinda blba. Ne, nemáme Katarínu. To nemá smysl, to nemá smysl.
už ne, já nechci tam chodit, protože je to velice nepříjemné. O! Tak to snad ne, ale... Lol. Lol, lol, lol. Lol, lol, lol. Hey, son is little enough. Son is little enough. Poče, prosím tě, lehni ti tude to. Teď si představte, že máte bladister prostě. To jsou lajstu jak kráva. Tak, ano, výborně. Ten pocit, když jste nezranitelní. Potřebovali bychom barva. Ale jako musím říct, že mají pěkný tým celkem. Sun is little enough. Pojďte, pěkná, pěkná. Výborná práce. Fuck. No. Oh. Tak to za ten flash 100% stalo jako to určitě ano. Nevadí. Ne, to jsem nechtěl tak. Mysleli jsme aspoň těch 300 goldů, no, když už nic. A už mám na to a teďka poslední item a to bude Bloodlister. Opo, double! Nice. Výborné, good job. Nechápu, proč se někdo tady bekuje, když může normálně dojít tady a bylo by to mnohem rychlejší. Už jde na bod, výborně. Už in hip. Obnovují se tady ty turety, nebo ne? Nexus, jo. Inhibitorové turety taky, jo. A teď si nejsem jistý, jestli i... Dej mi pokoj. Ne, nebudu riskovat, protože... Výborné. Normálně se mi ztratila strachy prdel. Nevidíme tě. Tyfo, ona si dobře počkala na tu její ultimu, pěkné. Tak, ten top. Dobře, jdi tam. Čtvrtý drak. Baron tam ještě není, nevím, co tam klikáš.
To je jak na ultimátní zhoubnost. Ano, bože, já beru nějak málo. Jo, tak to má 300 armoru, aha. Jasně. Výborná. Pojď. Musíme počkat. Tak to bych třeba nechtěl, ne? Jsem v promu. Pow! Pow! Puh! Pš! Pš! Tyhle, úplně luxusní hra. Bylo to takové misty napnuté, dokonce nám dali ESO, skoro, protože já jsem byl v bázi a na něco jsem se díval, ale dali nám téměř ESO. Pušli nám celkem dost věží, na topu jsem byl pušli až k inhibitorové turetě, ale nakonec jsme to zvládli díky skvělé spolupráci našeho týmu a pamatujte si, že v jednotě je síla. Ahoj!